Čau, já jsem Kryptach, vítám vás u našeho nového videa. Dneska se podíváme na novinku For Honor. A v podstatě vy jste měli možnost vidět v poslední době spoustu záběrů z této hry z multiplayeru. My se dneska nepodíváme na multiplayer, podíváme se na single player. Nicméně on to není úplně takovej jakoby jasný single player, protože samozřejmě ta hra je hlavně multiplayerová, takže ten single player tam hraje takovou vedlejší roli. Ale to nám vůbec nevadí, protože my právě se na to chceme podívat, jak to vypadá a o čem to je. Tak, teďka v podstatě máte na výběr hned na začátku hry, buď to můžete hrát Knights, Vikings nebo Samurai, to znamená rytíři, vikingové, samurajové. Já si vemu samuraje, sice ty samurajové nejsou tak silní, respektive oni nemají tak velký brnění, ale to vůbec nevadí, protože zase jsou mrštný. Tak, tohle to už je výběr emblému, já ho dám náhodně. Až tam bude nějaký drák, ten je docela dobrý, vemu tohodle. Tak. Jinak, já přeskočím úplně tutoriál, na ten se dívat nebudem, protože to je zdlouhavý. Intro jsem taky přeskočil, já tu hru mám v Gold edici, takže jak vidíte, rovnou mi to tam nastřihává Season Pack a nějaký Deluxe Packy, Legacy Battle Pack. Takže to dostanete k tomu Season Passu, respektive k té Gold edici zdarma. Tak, co tu máme na výběr v menu? Je tady mulťák, to samozřejmě o tom jsme všichni četli, víme, viděli jsme. Je tady Story Mode, Quick Match, Custom Match, tam si můžete vybírat a jak hrát. Customize. Tady si můžete v podstatě upravovat vaše rytíře nebo vaše bojovníky. Tak, já jsem si vybral ty samuraje, už v té Gold edici jsem rovnou dostal 2000 zlaťáků, takže si nějaký ty rytíře, nebo ty samuraje, nebo ty válečníky, ty vikingy můžu koupit. Tím, že jsem začal za samuraje, tak rozhodně ty prachy střelím do těch samurajů. Tak, výborně, congratulations, mám tohle, ten je docela hustý, ostrý cápek. Tak, Oroši, tak pojď ke mně. Mám všechny čtyři. Ještě nám zbyde pět, jo. Nicméně, ono je to asi úplně jedno, možná, že to teďka dělám zbytečně, ale zelený je zelený. Protože my budeme hrát single player a v tom singlu v podstatě tohleto se vůbec, na to se vůbec nehraje, na ty heroes. Co tu máme dál? Story mode. Teda story mode, pardon, store, tam samozřejmě můžete utrácet svůj cash, pak je tady social, group, profile, controls a tak dále, to už není zajímavý, my jdeme na story mode. Tak jinak co se týče týhletý hry, tak v podstatě dá se říct, že to je jediná hra v tuhletu chvíli, která se touhletou tematikou zaobírá, jsou v tom nějaký určitý RPG prvky, to uvidíte během hraní. Nicméně to, o čem mluvím, je spíše zasazení té hry do toho prostředí a to jsou tyhle ty středověký válečníci. Taková hra v současné chvíli vůbec na nových generacích konzolí není, takže si myslím, že Ubisoft v tomhletom našli jakousi díru v trhu, kde se můžou realizovat a ty lidi to asi bude zajímat, protože nemají možnost nic jiného si zahrát. Nicméně já jsem hrál tu betu, ze který jsem byl v podstatě nadšenej, jelikož graficky je to výborný, ovládání je skvělý, není to kostrbatý, jako je to fakt super, ovládá se to dobře. Není to žádná prdel, není to sranda, nicméně už z té bety bylo jasný, že se bude
opravdu jedna dvo Ačkový titul, takže to je rozhodně super záležitost, že konečně můžeme si takovouhle hru zahrát na konzolích. Tak tohle to je prostředí, to už je nějaká země, na jedné straně rytíři, na druhé straně samurajové. Vy tady vidíte tři chapters, v podstatě jsou to tři takové kampaně. My začneme určitě hned tou první, což jsou rytíři. Tak, první tečka jedna, jasně, realistik, no to asi ne, radši. Začneme na normála, ať nám nenakopou řit hned ze začátku. Tak, jinak tady asi nic moc není. Viděl jsem tam nějaký sbíračky, tam jsou něco, co můžeme zničit, takže se na to podíváme. Tak to už je úvodní intro právě k těm rytířům. Každá ta část z těch tří, ať už hrajete za vikinga, nebo samuraje, nebo toho rytíře, tak samozřejmě má svůj takovýhle krátký příběh. Určitě od toho nečekejte žádnou ducha plnou nebo srdce rybnou nějakou záležitost, ne. Ono to v podstatě ten single player spíš slouží k tomu, aby nás ta hra nějakým způsobem uvedla vůbec do toho ovládání té postavy a vůbec jak se bránit, jak atakovat a tak dále. Takže dáme tomu spíš takovej dovětek, že to je tutoriál, než že by to byl plnohodnotný single player, to rozhodně ne. Znova říkám, ta hra se opírá o mulťák, v tom je ta hra nejsilnější. Tak my jsme si vybrali rytíře, respektive jeho vzhled, což samozřejmě nemá žádný vliv na to, jak ten rytíř je silný. Co se týče těchto tří typů bojovníků, samuraj je hodně takovej rychlej, je svižnej, prostě je pohotovej, ale zase nemá třeba brnění, což rytíři mají, že jo, ty jsou kompletně celý v plechu jako Coca-Cola, takže ty se dokážou líp bránit, nebo respektive snesou víc těch ran. A naproti tomu vikingové, to jsou zase magoři, že jo, to jsou hory, to prostě, když vidíte vikinga, tak to je většinou hovado, obrovská síla, takže každá ta rasa, nebo každý ten typ toho bojovníka má něco do sebe. Určitě bude záležet na vás, koho si vyberete v tom multiplayeru a koho si pak budete nějakým způsobem mazlit, protože ty bojovníci samozřejmě jdou level nahoru. O tom ta hra je, levelovat, prostě vylepšovat si bojovníky, dávat jim nový brnění, dávat jim nový zbraně a tak dále. Tím se stáváte lepší a lepší v tom multiplayeru. Nicméně, já když jsem začal tu hru hrát poprvé, tak jsem naskočil do mulťáku a rovnou mě tam seřezali jak psa. Ale během chvilky jsem to pochopil, během chvilky jsem přišel na ten styl, takže nemusíte se bát, že byste byli lamky. Určitě to chce trénink, budou 100% u toho sedět mladíci 12-letí z Ameriky, který samozřejmě budou totálně nabušený, protože u toho sedějí 25 hodin denně. Ale tak, to už tak je. Tak, my jsme začali hrát, já jsem teda ani jsem si nevšiml na začátku, že si beru buchtu, tak snad to není potíž. Tak, co se týče grafiky, budeme zhodnocovat první grafiku určitě. Grafika je super, prostě ta hra je opravdu pěkná, je to krásný. To mě hodně baví. I to prostředí je takový líbivý, jelikož tím nemyslím, jako, jak je to zničený, ale že prostě ten středověk není tak častý v těch hrách, takže je to určitě něco novýho, což je super. Tak, ono nás to teďka ještě, já jsem, ty vole, frér to dostal rovnou do hlavy, to jsme si moc nezabojovali. Nicméně já jsem prošel teda nějakým tutoriálem a teď mám pocit teda jako, že ho dělám znova. Úplně nevím, proč jsem dělal teda ten tutoriál, když mě to jako nutí to dělat znova, ale dobře. Tak, vránit, dva ze dvou. Blok, pačka, já si to čtu, ty vole. Blok zprava, dělej, flákni mě. Jasně, blok zleva. V podstatě držíte jenom LT. A ty, a páčkama do stran.
v podstatě vykrýváte ty jeho ataky. Vždycky to vidíte, tam je to vidět vždycky kam on bude útočit. Takže o to je to určitě jednodušší, ale oni jsou docela rychlí frajeři, takže jako rozhodně to jednoduchý není. Tak ty vole, já tě seřežu, ty vole. Se brání. A mohu flaknout heavy atakem. Jeden. A ty vole, teď jsem flaknul do toho kamene. Tak, má no konečně, kill the captain. Tak pojď, potom. No bad. Máš. Tok. A je po něm. Ty vole, musím zase do toho jebnout. Super, tak jdeme dolů. Takže grafika vypadá opravdu moc hezky. Vůbec nijak se to netrhá, je to svižný. Ty snímky nepadají, což je rozhodně určitě super při takové hře. To by bylo asi na obtíž. Nicméně hra působí... já ani nevím, k čemu bych ji přirovnal. Asi ty vole. Tebe jsem si nevšiml. Já ani nevím, k čemu bych ji přirovnal. Asi k ničemu, protože... v podstatě na... Nebo takhle, jako samozřejmě takovýhle hry existují na PCčkách a tak dále. To rozhodně ano, ale co se týče Xbox One nebo PS4, tak rozhodně takovouhle hru na těch konzolích nemáme. Takže těžko něčemu přirovnávat. Samozřejmě pohled z třetí osoby, jak vidíte, to je neměný. Vy když začnete bránit, ty vaš lidi dva, jo. Vy když začnete bránit, tak ta kamera si udělá lok. Jo, slušně jsem si mluvil oba naraz. Tak kamera si udělá lok a necestuje vám po celém obrazu, což je rozhodně příjemný. Ten systém je hodně vychytaný, že fakt se to dá hrát velice přehledně a dobře. Nemáte v tom zmatek, není to příliš rychlý. Já teda mám takový blbej zvyk, že s tou kamerou vždycky trošičku jakoby švingám, ale to asi nevím. Tak, tady si uděláme ozdravný point. Super, tak zregenerujeme se. Výborně. A půjdeme dolů. Tak, hele, masa. Jinak, co se týče celkový vizualizace zvuku, vůbec co se týče všech těch zvuků kolem vás a ve hře a hudby a tak dále, tak opět na super úrovni. Je vidět, že Ubisoft si s tím dal hodně záležet, což je rozhodně super. Ty autentické zvuky toho meče a vůbec toho švihání, přijde mi to velmi povedený. Je k tomu rozhodně moc hezká hudba, dobová hudba, hodí se k tomu, takže to je paráda. Tak, mission objective. Máme vyjít nahoru. Hele, tady máme další point. Bang, čau. Pak to vypadá moc hezky. A hejbe se to skvěle, i ten motion capturing těch postav, je to zmáknutý, fakt hezký. Ty vole, co děláš? Ten dobře na mě nabije, jak frér. Ty vole, jak se brání ta pecka. Jako je to hodně nakažlivý, ta hratelnost je nakažlivá. Fakt prostě chcete, ty vole, chcete hrát a hrát a dál. To je prostě výborný. To je deviza té hry rozhodně. Nemyslím si, že tohle to je hra, která by za dva dny skončila v šuplíku. To určitě ne, bude vás to táhnout dál a dál a ty možnosti toho multiplayeru, když třeba hrajete s kamarádem v kooperaci, ať už hrajete teda multiplayer, to já jsem docela unavený, jako trošku jsem se vyšťavil, pomoct mi, jo? Z posledních sil jsem ho dal. Takže ta hra v tom multiplayeru rozhodně nabídne spoustu a jak říkám, ať už budete hrát s kamarádem, buď to tenhle ten single player, co se dá v kooperaci, a nebo partičce lidí na internetu. A hele, našli jsme objekty, které se dají rozmlátit. Takže tam vás ta hra vtáhne a bude vás nutit prostě dál hrát a hrát a levelovat si ty postavy. A tím, že budete hrát třeba s těma kamarádama, tak rozhodně je to zábavnější, než kdybyste se v tom mořili sami a hráli proti celému světu sami. Což je super. Je to rozhodně super.
Tak, my jsme zase venku, tady odsud jsme přišli. Tamhle jsem les nahoru, ne? Dobrý, jdeme zpátky. Tak, vyběhne děvče po skorech. A je to krvavý. To je v pořádku. Tak, ten poslední. Jo, 4 ze 4. Bude nějaký ajch? Nedostanu nic. A hele, to jsou ty pointy, 10 jich je. To jsem viděl někde dole, to LB. To znamená, že jsem to všechno prošel. Ale zkusíme se podívat zpátky, jestli to najdu. Třeba, že bychom rovnou splnili achievement. Mohl by to být takový mini guide. Ale tamhle levíček. Druhý, výborně. Tady nic není. Tady nahoře taky ne. Tak, já se ještě zkusím kousek vrátit zpátky. Si tam neuvidím něco, co bych prošvihl. Tak, co máme tady? Ale tam je... A! Třetí. Paráda. Tady nic není. Myslím si, že by jako někdo mohl přijít a opravit ten hrad. Má docela dost. Tak, tady nic nemáme. Nic jsem tu nenechal. Nevypadá. To je partíčka. Ne. Tady nic. Tady nic. Tak, čtvrtý, výborně nahoře. Ale tady od co jsem přišel, tady jsou ty lvy, ne? Tady běhám do kola jak šulín. Odkud jsem přišel? Musel být teda od naproti někde, ne? Tamhle. Podíváme se, podíváme se, co je tady. Nic. Dobře. Takže tady nic. Nahoru asi děvče nevyskočíš, viď? Jasně, to by tě tam museli vysadit. Tady to máme zavřený. Hele, tady jdeme. Jo, já jsem přišel v oce. Tady jsem dělal ten point, to už je pryč. Zřejmě. Teď čekají bufeti. Nic. Tady taky ne. Tady bylo něco. Jo. To je ono, pět. Možná později. Asi. Tady už nic nevidím. Tamhle jeden, ale to už jsme otvírali, to už je hotový. To jsem dělal ze spoda. Nic, jdeme zpátky. Jdeme zpátky. Budeme pokračovat dál ve hře. Tak, budeme pokračovat dál. Dáme se, kam se dostaneme. Tak tady jeden šmejd. Tak pojď. Já úplně nevím, jak to bude dlouhý, samozřejmě každý ten level, co se určitě brzo dozvíme. Ale myslím si, že naše první minuty asi by nebyly úplně první minuty, kdyby jsme dali všechny tři typy bojovníků. Možná, že bychom tu seděli hodinu, dvě, nevím. Tak jdeme sem a video sekvence, tak možná, že jsem se unáhlil. Ty krávo. No, slušná masírka. Hele, ten mi tam furt bouchá na vrátka. Kdo to pohání? Tam nikdo nebyl. Má mechanizovaný nebo co? To asi těžko. Tak, pojďte hoši. Ty vole, vy mi to tam demolujete. Tak to ne, ty vole. Jdeme dolů, děvče. Bude si kec mazat. Tak, new mission. Jdem na to. Nespadnu. Ještě bych se mohl zabít, ne? Ne, dobrý.
Máš to na... A, skočka. Králo. Dead. Tak pojď, pojď sem ty šmrdlo. Boom, boom. Ty mám on do mě moc nejde. A, hořím. A, bolí to, jo, bolí to. Ty vole, on zhasnul, jo, proč? Ty vole, execution tam byl, já jsem tam nestih. X nebo Y. Next time, next time. Tak, tady další hrám. To má zec, jako když tam je víc u sebe a vy máchnete tou, tím heavy atakem, tak to je masakr. Ty vole. Za tebou je. Děvče za tebou. Ty vole. Hustý, hustý. Tak pojď sem, pojď sem. Já furt mlátím do tý zdí, jako. Prosím, mě ten meč má rád. Kolik vás to bude? Ty, co je? A? Už se doklepal? Doklepal. Když nejde. To je můj pes. Prde, jdi na místo. Tak, tu máš. A to bude nějaký boss. Tak jo, boss. Pojď. Už to mě na něj, ty vole. On je celý nějaký obrněnej, ty vole. Transporter. Hustej čápek, mě by strašně zajímalo, jak přes tohle uvidí, jako. Ten asi moc nevidí. On vidí úplný kulový. Vážně. Seřešte se. Ne? Pošle místo sebe nějakýho jinýho. Ty ve, víte, jak to musí být těžký to, co mají na sobě, to musí být šílený. A, jdu já. Výborně. Nakupu mu prdel. Zkusím udělat tu exekuci. Tak pojď. Tak pojď. Tak. Ty vole, on hned do mě jde, tak pojď. Tak pojď sem, pojď sem, pojď. Šmejde. Tyhle, ten je docela už jako docela hustý. Tak pojď, pojď, pojď. Jo, to je pácha. Jo, jo, to jsem nestihl. Au. Zraž ho, zraž ho. Kde je ta exekuce? To už je takový na omé. Tak pojď, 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 pojď. Jo. Šmejde jeden. Nakuš mu. Nakuš mu. Ještě kousek, ještě kousek. Nazdar. Vykrej a prd ho. Dělej. Teď. Ne, ne, ne. Teď. Nazdar. A exekuce. Ping. Ty králo. Jsem čekal víc Mortal Kombat, ale... Nevadí. No, uši. Tak teď vy, co? Nevypadá to. Ty vole, to je fakt příšerný. No a on teda ten taky asi moc nevidí. Nechápu. Jak v tomhle mohli chodit? Chápete to? Vůbec tomu nerozumím. Ten vidí těma dírkama, ten vidí tím malým průstřelem. Hrozný. Nemůže ani vidět kolem sebe nic. No já tu hru taky nemám o nic lepší. Mě usekne hlavu, ale... Ne. Pasuje mě na rytíře. No, tak vidě. Super. Jsem velký rytíř.
Děkuju ti za meč. Co ten druhý, ten tam stojí jak pičus. Jo, ten dostane můj meč. Já. Vem si to. Odleť. S těma cidílkama. No, a co já? Já vládnu hradu, jo, nebo co? Aha. On si mě bere sebou. No, dobře. A to je asi konec prvního levelu, první chapter. Je to tak. Takže to bychom měli. Tak, hezký achievement, complete mission 1, výborně. Paráda, level up. Tak, přátelé, já děkuji, že jste se s náma dívali na nový díl a já mám pro vás ještě jednu věc a sice tentokrát se společností Playman a XCO TV s naším pořadem mám pro vás takovýhle věcičky. Tohle to je přívěšek, pak tady máme čokoládu for honor, máme tady podšálky nebo podtácky. To je jedno, podtácky, počátky, ne, podtácky. Plakáty a tak dále, máme tady ještě trika. Takže tímhletím bych chtěl vyhlásit soutěž o tyhle ty pěkný věcný ceny. A sice o co se bude hrát, víme, ale jak se bude hrát, to nevíme. A to vám řeknu. Já bych chtěl, abyste na tenhle ten e-mail tady dole, který teďka vidíte, tak abyste nám poslali naše fotky, kde si zmalujete ksichty, uděláte nějaký cosplay nebo kostýmy prostě nebo cokoliv, třeba vašeho oblíbeného hrdiny z této hry, buď to For Honor, nebo můžete i nějakýho jinýho. My ty fotky potom zveřejníme, vybereme ty nejlepší a ceny vám rozdáme podle toho, jak ty fotky budou úspěšný a jak budou vypadat. Takže hodně štěstí a já se budu těšit na to, co nám pošlete za zrudičky, kreatury a suprový prostě kostýmy a tak dále. A u dalšího videa se uvidíme, díky, že jste se dívali, tohle to byl For Honor. Já jsem Kryptách, mějte se fajn a u dalšího videa čau. Mějte se.